Dobrý den, vítejte u pořadu, máte 5 minut. Evropský parlament minulý týden odhlasoval výzvu Evropské komisi, aby se zaměřila na boj proti dezinformacím, zejména ze států Ruska a Číny. Jakou propagandu vedou tyto státy na území Evropské unie a kolik finančních prostředků do této propagandy vynakládají? To jsou otázky na europoslance Tomáše Zdechovského. Dobrý den. Dobrý den. Pane europoslanče, můžete uvést, jaké závažné informace se objevily v této zprávě, v této výzvě? Tak prvně bych chtěl uvést, že je to vlastně historicky zpráva o dezinformacích, která má jeden z největších mandátů a jedna z největších výzev, protože pro ní hlasovalo 80% poslanců, kteří byli přítomní na jednání. A druhá věc, která je, což je ten obsah, tak vlastně, co týká obsahu, tak ona se věnuje opravdu velmi dobře popsání těch dezinformací, které sem chodí z Ruska a z Číny. A takováhle zpráva tady ještě v parlamentu nikdy nebyla. Můžete uvést nějaké příklady? Tak my samozřejmě víme o ruských trolích farmách, třeba v Moskvě a v Petrohradě. A tyhle si trolí farby chrlí každý den na Facebooku, na Twitteru i na jiných sociálních sítích neskutečné množství informací. Oni sami třeba živí několik webových portálů, které se snaží do Evropy šířit strach a nepravdivé informace. Viděli jsme to v průběhu očkování proti COVID-19, předtím ohledně nemoci, nebo teďka ohledně války na Ukrajině a ohledně agresora, kterým je Rusko. Vy jste v minulosti kritizoval, že Evropské unie ujelo vlak v boji s dezinformacemi. Jaká je situace nyní? Tak já si myslím, že Evropská unie začíná chápat, že prohrávala. Léta tady prohrávala. Od roku 2014 Evropská unie si nechala prohrát několik voleb. Vlastně byly tady referenda, ať už v Barceloně, v Katalánii nebo ve Velké Británii, které byly ovlivněny dezinformacemi. Především to ve Velké Británii ohledně Brexitu. Ale prostě tehdy nebyla ochota ani síla se prostě Rusku postavit. Teďka je situace úplně jiná. Rusko napadlo suverénní stát, napadlo Ukrajinu. Je tady teda válka mezi dvěma státy a my v tu chvíli musíme a ukazujeme, že jsme na straně toho slabšího, na straně Ukrajiny a musíme se bránit i vojensky, to znamená bojovat proti dezinformacím. Málo kdo ví, že vlastně války se neodehrávají jenom v prostoru přímo na bojišti, ale ten prostor internetu dneska je stále důležitější. Vy jste zmínil teďka právě hybridní válku. Probíhá něco takového i v České republice, nebo jaká je situace, co se týče dezinformací? Česká republika, a musím říct, že především vláda měla opravdu obrovskou odvahu, že bouchli do stolu a vypli největší dezinformační weby v České republice. To si myslím, že byl první krok. A ten druhý krok na to navazuje, že je tady řada dobrovolnických skupin, která vlastně nahlašuje takzvaný trolí účty. To jsou lidé, kteří opravdu šíří dezinformace a vědomě lžou. Jsou to účty. Teďka, když se kouknete třeba na Twitter, tak každý den my blokujeme přes 60 účtů, protože to je účet, který vznikl včera. Není tam žádná fotka. Ten účet pouze vám nadává a pouze vlastně vám tam solí nějaké informace, které nejsou pravda. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání.